Každému katalogu Petr Klíče předchází rozsáhlá příprava. Všechno oblečení je nutné nafotit, což provádíme buď u nás v ateliéru, anebo někde v exteriéru, a to s dostatečným předstihem. Jednoho teplého červnového dne jsme tedy s celým ateliérovým štábem a modelkami vyrazili fotit pro podzimní katalog. Tentokrát do vskutku okouzlující až tajemné zahrady na periferii Havířova. Na focení v terénu se vždycky těšíme, protože na čerstvém vzduchu a v novém prostředí se snáze dostaví tvůrčí atmosféra. Člověka hned napadají zajímavé věci, kterými katalog vyšperkovat. Vybraná zahrada je opravdu inspirativním místem. Spousta zeleně, stromů, keřů, včetně exotických rostlin, různé skalky a další romantická zákoutí. I když je focení v exteriéru příjemnou záležitostí, není modelkám co závidět. Počasí na koupání a ony navlečeny v hřejivých podzimních modelech. Pozor, tady něco pro pány. Silné stroje nesmí chybět. I pejsek nám zapózoval. Že bychom pro příště naši nabídku vedle dámské, pánské a dětské módy zaměřili i na naše čtyřnohé přátele? Co by to bylo za pohádkovou zahradu, kdyby v ní nebylo jezero se zlatou rybkou? Podařilo se nám ji ulovit, ale hned jsme ji zase pustili. Splní nám za to přání, tak ať jste s naší podzimní nabídkou spokojeni, ať se vám oblečení z Petr Klíče líbí a dobře nosí. Výsledek focení naší práce najdete již začátkem srpna na našem webu www.petrklíč.cz.